próbowali wszystkim. Kasi! My mám dneska nějakou dobrou náladu. Potřeboval bych rozeslat. Šašci! Rozesměj mě. To si to povede. Nebo jestli ty ti to nepovede, tak uvidíš. Rozesměj mě! Do tohohle hrnce naložíme slunce. Uvaříme omáčku a pak půjde na dračku. Chtěl bych, abyste si z tohohle představení vzali po naučení. Náš král Artuš může být velice naštvaný, jestli nebudete poslouchat. Můžete skončit jako můj dobrý kamarád Kuba. Pořádně se kláňte a buďte ukáznění. Děkuji.